Má vaše auto bezklíčový systém? Zabezpeč si své auto. Účinně ho chrání před krádeží. Dobrý den. Dnes vám ukážu, jak funguje systém CanLock Premium od firmy Zabezpeč auto. Máme 3 možnosti, jak odblokovat auto. První možnost je tajný kód, druhá možnost je aplikace v telefonu, třetí možnost je přívěšek Brillock, který funguje přes Bluetooth, stejně jako aplikace. Dneska vám ukážu, jak to funguje s tajným kódem. Máme tady vůz Hyundai i20N, ročník 2022. Já teď zkusím nastartovat auto. Jak vidíte, protože jsem nezadal kód, hned se spustil alarm a vypl motor. Proto já teď zadám tajný kód. OK. Auto se teď odblokovalo, proto můžu nastartovat znovu a vyrazit. To by bylo vše pro dnešek. Těšíme se na vás u nás v dílně a nashledanou. Zabezpeč si své auto. Účinně ho chrání před krádeží.